den, dámy a pánové, a díky, že jste přišli. Zhruba před rokem začala naše pouť Evropským parlamentem a při té příležitosti já jsem si opět vzal naše volební tričko, nejenom proto, abych nemusel mít kravatu, ale také proto, abych připomněl, že i poté, co já, věřím i kolegové, jsme rok v Evropském parlamentu, tak jsme nadále Evropani a hodláme v tom pokračovat. A v žádném případě se nedá říct, že bychom neplnili to druhé heslo, které mám na zádech, to znamená, že bychom kašali na Evropu. Naopak snažíme se v rámci svých sil pomoci tomu, aby Evropa byla lepší, pevnější, funkčnější, což je podle mě bytostní zájem naší země. V Evropském parlamentu jsme rychle sformovali naši českou národní delegaci, kterou mám tu čest vést. Ta delegace je zajímavá tím, že jsme se v ní spojili s poslanci z KDU-ČSL, sformovali jsme zhruba středně silnou skupinu v rámci naší frakce, frakce, která je největší v parlamentu a tudíž hraje největší roli. Ta práce v tom Evropském parlamentu někdy vypadá tak trochu jako ledovec, kdy většina věcí se odehrává neviděna pod hladinou, a to je zejména formování názoru těch jednotlivých politických skupin na problémy, které parlament řeší, ať již legislativní, tak již ve formě zpráv. Já jsem moc rád, že se nám daří velmi úspěšně se zapojit do práce té naší skupiny a její názor na celou řadu oblastí lidskoprávními počínaje, ekonomickými či regulatorními konče v rámci frakce prosazovat. Já jsem se stal členem dvou ekonomických výborů, v rámci kterých se snažím také prosazovat pohled, který velí Evropě být funkčnější, akceschopnější a zároveň méně zatěžovat podnikatelské prostředí regulací. V současné době problém, kterým se nejvíc zajímám, je otázka podnikových daní, zlepšení výběru podnikových daní, zjednodušení výběru podnikových daní, protože je to velký ekonomický celospolečenský problém, na což například poukázala agenda LuxLeaks. Nicméně té agendy je samozřejmě mnohem více, já pak velmi rád odpovím na vaše otázky, nicméně teďka předám slovo svým kolegům. Děkuji a poprosím, aby zhodnotil svoji roční práci pan Stanislav Polčák. Děkuji taky. Já se vyjádřím pouze stručně k těm informacím, které jsou vedeny v těch tiskových materiálech. Regionální výbor na začátku toho období řešil hlavně otázku, kterou jsme si jaksi uspůsobili u nás doma, a to schválením poměrně nedokonalého zákona o státní službě, kdy hrozilo, že skutečně Česká republika nebude velmi dlouho čerpat prostředky z evropských fondů. My jsme se spojili napříč politickým spektrem a zkoušeli jsme tedy uplatňovat i vůči komisi a paní místopředsedkyni Thyssen, která vlastně tu stopku dala, jaksi neformální jednání, a myslím si, že v této věci jsme určitě hodně pomohli i české vládě. Nikde jsme to dramaticky neprezentovali, ale já si myslím, že je vhodné, aby jsme to zde uvedli, protože je to doklad té spolupráce, která funguje ve prospěch České republiky, ve prospěch jejich zájmů a napříč politickým spektrem. V regionálním výboru je to poměrně ta agenda složitější v tom, že samozřejmě ten má zásadní postavení v okamžiku, kdy se schvalují obecná nařízení o tom, jak se mají čerpat evropské fondy. A my jsme zrovna teďka už v tom mezidobí, kdy schválená pravidla byla v minulém období. Takže nyní spíše, jak si děláme, výkladová pravidla pro uplatňování například restrikcí ze strany komise, kdyby pozastavovala čerpání evropských fondů, tím se třeba teďka zabýváme jako stínový zpravodaj naší frakce. V zemědělském výboru je ta agenda poměrně samozřejmě pestrobarevná díky i přijatým kontrasankcím ze strany Moskvy. Tam ty dopady hodnotí zemědělský výbor a já jsem se zaměřil na produkci mléka, kdy mým zájmem bylo, aby právě toto odvětví, které skutečně má dopady díky ruským sankcím, tak aby je pociťovalo co nejméně. Je to velmi obtížné, protože řada těch odběrů, zejména čím více na východ, je skutečně směřována do Ruska. Komise předkládala několik návrhů na to, jak pomoci producentům mléka. Jedním z nich byl i takzvaný program Mléko do škol, kde komise původně navrhovala poměrně razantně zúžit tu podporu tomuto programu, a to znamená škálou takzvaných podporovaných produktů mléčných.
Nám se podařilo usilovným tlakem a vyjednáváním ještě i s dalšími frakcemi nakonec ten seznam nepatrně rozšířit nebo rozšířit o některé zásadní položky, jako bylo například ochucené mléko. Některé z tam bohužel vypadly a nezůstaly tam, ale třeba se podaří na úrovni rady s tím ještě něco udělat. A poslední věc, která si myslím, že by neměla zapadnout, já se i s panem kolegou Štětinou teď poměrně dost věnuji otázce financování politických stran, národních stran v Evropě. Pokud jsou zde určité pochybnosti o jejich financování, zejména z hlediska transferu z Ruska a ruských institucí. Já jsem měl zrovna tento týden jednání s panem Landsbergisem, který je mým kolegou v Evropském parlamentu a který byl zpravodajem pro zprávu EU-Rusko. A dohodli jsme se na určitém postupu, který bychom chtěli prezentovat na podzim a který by měl zpět k tomu, že skutečně komise navrhne pravidla tak, aby se zakázaly tyto transfery finančních prostředků z Ruské federace pro národní politické strany. Ono se nejedná pouze o Front National, ale jedná se o řadu jiných stran v Evropě, které zcela nepokrytě napojení na ruské instituce mají. A podle našeho názoru se jedná o jednoznačné bezpečnostní ohrožení zájmů v Evropě. Z tohoto důvodu jsem rád, že jsme vytvořili takovou malou pracovní skupinu i s panem kolegou Landsbergisem a chtěli bychom co nejdříve tedy prezentovat ty návrhy tak, aby si je komise, v níž to má na starosti právě česká eurokomisařka, co nejdříve osvojila. Děkuji vám. Také děkuji a poprosím o roční zhodnocení svého působení v parlamentu pana Jaromíra Štětinu. Dobrý den, dámy a pánové, dovolte mi, abych nejdřív vysvětlil, proč všichni máme na klopě tu trikoloru s tím kouskem provázku. Zítra je to totiž 65 let, co byla zavražděna Milada Horáková. Co se týče těch úspěchů, no, máme tam i hodně neúspěchů, o kterých se nebudu zmiňovat, ale mezi ty největší úspěchy určitě patří to, že Evropský parlament necouvl ve věci posuzování ruské agrese vůči Ukrajině. Nezměnil slovník, nikdo ho nepřinutil k tomu, aby sankce byly sníženy a pořád Evropský parlament drží a drží a drží. A myslím si, že jsme k tomu přispěli i my, česká delegace. Děkuji vám za pozornost. Děkuji a požádám o slovo europoslance Jiřího Pospíšila. Dobrý den, dámy a pánové. Já jen velmi stručně dvě témata. Já jsem ve výboru pro vnitřní trh a práva spotřebitele. Je to právě výbor, který je partnerský vůči české eurokomisařce paní Jourové. A zmíním dvě témata, která se týkají práv spotřebitele a vnitřního trhu. Co se týče práv spotřebitele, tak já se snažím bojovat ne za něco, ale proti něčemu, což ne vždycky v politice bývá obvyklé, boji proti českému zákonu o elektronických komunikacích, který byl přijat na konci minulého roku a který podle mého názoru poškozuje práva občanů České republiky a zvýhodňuje české operátory. Já už jsem podal několik interpelací na toto téma vůči Evropské komisi, několikrát jsem to téma otevřel v debatě na plénu a dovolím si říci, že i trošku díky mně Evropská komise nyní prošetřuje tuto novelu českého zákona, která způsobuje například to, že český operátor může jednostranně měnit pravidla hry, měnit obsah smlouvy, kterou má uzavřenou s každým z nás, kdo užívá služby mobilního operátora, má mobilní telefon a přitom my jako občané České republiky nemáme šanci v případě, že se takto smlouva změní, od ní odstoupit. Ta naše pozice je horší, než mají Němci v Německu, Rakušané v Rakousku a tak dále. A jsem přesvědčen, že ta česká úprava je v rozporu s evropským právem, s takzvanou směrnicí o veřejných službách. Takže pokud se mě podaří docílit toho, že komise dojde ke stejnému právnímu názoru jako já a bude nutit Českou republiku, aby tuto právní úpravu změnila, pak to nebudu vnímat jako, že jsem někde žalovala Českou republiku, ale budu vnímat, že jsem chránil zájmy občanů České republiky proti českým politikům, kteří přijali tuto právní úpravu. To je jedna poznámka a ta druhá, to je teda řekněme ochrana spotřebitele, vybrala se jeden příklad a ta druhá týkající se vnitřního trhu, jsem zpravodajem nařízení, které upravuje emise pro
pro takzvaná nesilniční vozidla, což jsou například lokomotivy, lodě a řekněme jiná pojízdná technická zařízení. V pondělí výbor schválil moji zprávu, což mám z toho velkou radost, byl to skoro 3/4 roční boj, kdy jsem se snažil docílit rovnováhy mezi ochranou životního prostředí, ale také, řekněme, ochranou průmyslu. Nařízení bylo komisí navrženo tak, že tam byla velmi krátká přechodná lhůta a pokud by nařízení platilo, jako navrhla komise, pak by to způsobilo těžké problémy průmyslu, který vyrábí lodě, lokomotivy, traktory v Brně a tak dále. A nakonec tedy po půlročním vyjednávání jsme docílili toho, že se přechodná doba výrazně prodloužila a například pro lokomotivy jsme dosáhli 7leté přechodné doby. To znamená, ochrana životního prostředí je důležitá, ale musí být v souladu také se zájmy a hlavně konkurenceschopností evropského průmyslu, protože bez evropského průmyslu zkrátka můžeme o ekologii mluvit, ale těžko ji budeme schopni realizovat. Takže to je taková drobnost, která chápu, že není moc mediálně zajímavá, ale pro mě jako pro úplného nováčka na evropské půdě, to byla zajímavá škola najít kompromis právě mezi ochranou životního prostředí a zájmy evropského průmyslu a to se snad, doufáme, podařilo. Takže tolik několik vět z mého, jak říká, z mé zahrádky. Děkuji. Děkuji a na závěr požádám o slovo místopředsedkyni TOP 09 Helenu Langšádlovou, která je zároveň místopředsedkyní Výboru pro evropské záležitosti parlamentu. Dobrý den, dámy a pánové. Úvodem mi dovolte, abych našim europoslancům poděkovala. Poděkovala jim za jejich práci, roční aktivní práci, protože naši europoslanci jsou aktivní nejenom na půdě Evropského parlamentu, ale jsou aktivní i v České republice, mají za sebou mnohé cesty, mnohá setkání s našimi občany, vysvětlují evropskou politiku a já jsem přesvědčena, že je to ta správná cesta. Také se shodují s tím, že pokud hájí zájmy Evropské unie na půdě Evropského parlamentu hájí i zájmy České republiky, protože zájmem České republiky je, aby Evropská unie byla zdravým společenstvím, silným společenstvím a je to nezbytné pro naši budoucnost. Pro mě, jako pro místopředsedkyni Výboru pro evropské záležitosti, jsou tyto kontakty s našimi europoslanci mimořádně cené. Pro mě je mimořádně cené, že mohu i neformálně konzultovat, že se mohu seznámit, jak jsou jednotlivé návrhy projednávány, jak je jejich pozadí. A velice se těším na další spolupráci, protože je opravdu neocenitelná a myslím si, že vzájemně mimořádně prospěšná. Děkuji. Také děkuji a tolik naše inventura roční práce europoslanců TOP 09 STAN. Prosím vaše dotazy. ČTK. Dobrý den, Anna Francová, ČTK. Já bych se chtěla zeptat pana Štětiny, vy jste zmínil ty neúspěchy, tak jestli v tom můžete být konkrétní, co se vám nepovedlo. Potom bych pány poprosila, možná jednou takhle, jestli by mohli srovnat tu práci v Evropském parlamentu s prací v parlamentu českém. Já se zmíním o jednom svém velkém neúspěchu. Evropský parlament je v zahraniční politice k Rusku nestoprocentně jednotný. Rusko je podporováno tím komunistickým křídlem poslanců na jedné straně a například Lepénovským křídlem na straně druhé. Oni mají totiž jinou historickou paměť, než máme my země bývalého sovětského bloku. A přesvědčit některé z nich, například francouzské poslance ze strany paní Le Pen, je někdy velmi obtížné a tam jsem utrpěl celou řadu porážek. Děkuji. Děkuji a druhá část otázky se týkala srovnání práce v Českém a v Evropském parlamentu. Děkuji. Já se zkušeností působení ve dvou poslaneckých klubech TOP 09 a Starostů musím říci za prvé, že zde ta atmosféra mezi námi se nikterak neliší. Musím to ocenit v tom, že i my čtyři, dokonce bych řekl, že nás sedm, ta lidská chemie mezi námi určitě funguje na takovém stejném základě, jako je i v poslaneckém klubu TOP 09 a Starostů a já jsem za to velmi rád. A pokud jde o srovnání té práce a vůbec té metody práce, tak to se prostě nedá moc srovnat a dokud si to neprožijete, tak se to nedá ani moc pochopit, protože funkci tramvaje nahradí letadlo a celý legislativní proces je trochu jiný než v českém legislativním řádu.
a zároveň se účastníte mnoha desítek jednání, které jsou jenom o tom, abyste nalezli nějaký kompromis. Takže v českém parlamentu mnohdy prostě máte už hranice, za kterou nejdete, v Evropě je vždycky musíte ještě dál posunout. To je, myslím, že ta moje osobní zkušenost. No a potom to, co je třeba pozitivní a z čeho by si třeba český parlament určitě mohl vzít jakousi inspiraci, je otázka hlasování a jisté důstojné chůze, kterou můžete jaksi v té, řekněme, nějaké 20 minutové době dojít do jednacího sálu a víte předem, kdy to hlasování bude. V českém parlamentu se mnohým poslancům říká Usain Bolt, protože se snaží stihnout jakékoliv hlasování i za cenu srazení pár lidí po cestě. Děkuji, ještě odpoví Jiří Pospíšil. To téma shodou okolností přednáším na právnické fakultě, srovnání českého a evropského legislativního procesu. Ta jenom stručná odpověď, aby byla uchopitelná, už to naznačil pan kolega, hlavním cílem v legislativním procesu je nalezení kompromisu. Pozice zpravodaje v Evropském parlamentu je mnohem důležitější než u nás v České republice. Zde je zpravodaj do určité míry formální funkce, tam je to opravdu člověk, který odpovídá za to a vede ta vyjednávání mezi frakcemi a mezi, řekněme, i zájmovými skupinami. Malá kritika, co musím říct na adresu Evropské unie, je to, že mám pocit, aspoň to bylo za doby, kdy jsem tedy byl v administrativě a ve vládě, že v České republice je vláda a její úředníci mnohem větší oporou legislativního procesu a poskytují to odborné zázemí, než je komise vůči Evropskému parlamentu. Takže když jsem třeba, jako mám zkušenost jednu s tím nařízením, které jsem tady zmiňoval, tak jsem opravdu všechny věci musel dopodrobna nastudovat a čekal bych třeba od odborníků na komisi, že mě na můj dotaz odpoví, málo kdy se tak stalo. Takže když potom máte odborné téma, které studujete jako nováček, typu emise a jste právníkem, tak opravdu vypadá to, že to je téma zvládnutelné rychle, ale já to po ruku opravdu studoval, protože jsem se jaksi ze strany úředníků komise žádných seriózních odpovědí nedozvěděl. Jo. Takže musím říct si na druhou stranu, aby to nevypadalo, že teď tady vyzdvihujeme Evropský parlament, že třeba z mého pohledu vztah české exekutivy a českého zákonodárství funguje lépe, než funguje vztah komise a Evropského parlamentu. Je to z mého subjektivního pohledu, třeba ten pohled někdo bude mít jiný. Děkuji a na závěr ještě o slovo poprosím pana Jiřího Niedermayera. Jak pan byl o těch neúspěších, to je takové atraktivní téma, tak spoustu věcí, které projdou, zejména v těch nelegislativních dokumentech, zprávách, ve kterých ten parlament má tendenci o poslanci z toho dělat vánoční stromek, na který si každý zavěsí ten svůj dáreček a potom toleruje ty dárečky těch ostatních, tak tam ta nespokojenost je docela velká, ale je dobré si uvědomit, jaké je to rozložení sil v Evropském parlamentu. Zejména v té ekonomické agendě, která je mi pochopitelně nejbližší, tak koalice nebo společenství naší skupiny s liberály a konzervativci nezajišťuje dostatečnou většinu. To znamená, že je velmi obtížné prosadit do všech dokumentů, jak těch legislativních, tak nelegislativní, ten liberální a tržní postoj k ekonomice, který by byl nám a samozřejmě topce a stanu velmi blízký, protože prostě na to velmi těžko hledáme ty kritické hlasy, které tvoří většinu. Jsou ale i témata, která nesouvisí jenom s těmi frakcemi, které mě úplně netěší. Jako velký problém vidím to, že v Evropském parlamentu je řada poslanců, kteří slyší na termín sociální dumping. Na sociální dumping uvnitř Evropské unie, což je věc, která je z toho akademického přístupu k sociálnímu dumpingu v situaci jednotného trhu trochu absurdní. Nicméně tento koncept, který volá potom, aby mzdy v těch chudších nových členských zemích EU byly pokud možno uměle nějakým zákonem dorovnávány na úrovni v těch západních zemích, je tam docela silný, podporuje ho celá levice, ale bohužel i někteří poslanci z těch ostatních kempů, z těch zemí, které se cítí stále v některých sektorech, nejobvyklejší je to v kamionové dopravě, ohrožení. My děláme všechno pro to, abychom to vysvětlovali, snažíme se přesvědčovat kolegy, ale není to vůbec jednoduché. A poslední věc, kterou bych zmínil, velmi těžko se nám daří prosazovat
dostatečně vstřícný postoj k transatlantické smlouvě, ve které opět došlo k docela silnému formování té levicové části parlamentu proti této smlouvě. Dokonce došlo k odložení hlasování o zprávě o této smlouvě a to je docela velký boj, který pokud dobře dopadne, tak samozřejmě bude také zatížen kompromisy. To znamená, dnes a denně si musí každý z nás klást otázku, kde je ta hranice těch dobrých a špatných kompromisů, protože ten parlament je sestavený tak, jak voliči ve svými volbami rozhodli.